Takže ahoj, já bych vás tady rád přivítal při dalším vydání Kašce měsíce. A dneska tady mám významného představitele Kaša týmu, nejen v restauračním zařízení, ale dle kanadského bodování jednoho z nejlepších hráčů. Takže Rybo, začneme tradiční otázkou. Jak vznikla tvoje podáčka? Malé uši, velký chobot. Takže jak to teda bylo? Můj kamarád říká, že pod kreslím den, že se skrývá. Prostě jsem spolu přes něj pozděděl po staršem bratovi. Taková nuda, ale hold it tight. No a takže jsi škanec spíš, a nebo svině? Já se velmi nerad škatulkuju a spíš tak jako někde v ústraní žiju, spíš žiju po svým způsobem. Pak jako jsou situace, kdy mě někdo nasere a to už záleží, jak se projevím, pak jsem buď kanec, nebo svině. Hele, než budeme dál pokračovat, máme tady takový suchý. Já udělám nějaký kouzlo, jo? No je lepší, že? Takže, Bimbo, jak jsi dostal vůbec pod balu? Myslím, že se napijem. No tak se napijem. Tak jo? Já jsem dítě raných 90. To znamená, kdo byl klub, ten hrál fotbal, kdo hrál fotbal, ten byl holka. Každopádně jsem hrál dvě holky. A prostě nějak jsem si k tomu dostal v 5 letech asi, pak mě to přestalo bavit docela záhy, asi půl roce. Nakonec se stala taková situace, že jsem u nás rekonstruoval hřiště a prostě mládež neměla kde trénovat. Můj děda si namínil, že jim poskytneme jakože ne zázemí, ale prostor našeho pole, aby měli kde trénovat, takže se tam jako po klub přesídlil. Vlastně trénoval se u nás na poli za domem, což bylo asi kilometr od hřiště. Třeba nastala taková situace, že přijelo NH Ostrava svým autobusem naleštěným a hrál se u nás na poli za mým domem. To se skvěl koukat. Ne, to se pojďme. Právě proto se k tomu přešel k tomu fotbalu. No a jak jsi dostal k malému fotbalu? Já k malému fotbalu. Chodil jsem tady do Brna na výšku a chodil jsem ne chlastat, ale pít jako zhodně kamarády a jednou jsem byl osloven mým kamarádem svého času naším golmanem Slaboučkem. Ježiš, naštěstí, že už není to. Jestli bych si nepřišel jako zahrát, že jich je málo a prostě slyšel, že hraju fotbal, tak jsem přišel, zkusil to a od té doby jsem slyšel. To je fajn. No a jaký je třeba tvůj idol, kdyby někomu třeba začal hrát, nebo v televizi? Tak to je jednoznačně Thierry Henry. Protože jak jsem byl, nevím, kolik mi bylo, 10-11 let, jsem usledoval každý večer ve zprávách, jak si mi poslal svoje góly. A no, všichni víme, jakým způsobem ty góly dával, že jsi dělal klíčku na levou stranu, zakončil pasivku, taková pičí. Všichni víme, jak je to složité, on to udělal s takovou prostí. V té době jsem prostě začal fandit, začal jsem fandit taky potažmo v tom Arsenalu, což je jako teď kevší směl, trošku žádný, dejme tomu, že se jim tolik nedaří, jako to byla své největší slávy, ale to se chce tam udá. No to je taková odpověď na mou další otázku, jak bych je tvůj neoblíbenější klub. A tak tady já bych hrál i za Barcelonu, Barcelona nic. Souhlasím. A takže, jak se ti líbí současný Kaša tým? No, já hrozně rád vždycky říkám, okay. Že hraju fotbal pro to, aby se udělal žízy. Kaša týmu to platí samozřejmě dvojnásobně. Za to jsem hrozně vděčný, že prostě, ať se prohrává, ať se vyhrává, ať se remizuje, je to jedno. Vždycky se nakonec sejde, buď se pochválíme, nebo se zdrbeme, nějak to dopadne. Občas mi tam chybí takovou výdežního postavu. Nemám si na co hrát, jako malý. Chybí mi tam trošku takové to generálství, že prostě nehrám to hlavně, trošku jsme zbrklí, ale to se časem vytříbí. Jak všichni dostanou a doženou ty mladí let, tak pochopí, jak jsem to myslel. Jsme mladí, dynamičtí, taktika nestrana. No a tak, Rybo, kde budeš třeba na Vánoce? Kde to točí?
Točím. Aha, doma. Jako s vašima. Já budu s vašima, no, já jsem takový do školení věc. Máme takový vánoční speciál. Koupil jsi něco, nebo mám něco čekat? Já jsem nekoupil ještě nic nikomu, ale všichni to jsem chtěl. Jsem schopný to zvládnout za ten konce. Jako Vánoce jsou za hůry docela. Nebo já to stihnu. No a kde bude Klaša tým a zároveň asi ty na Silvestra? Doufám, že někde společně v hospodě, na chatě, to je jedno, aby to bude spolu. To se mi líbí, tenhle ten přístup. Takže, jak možná nevíte, Bimbo je vlastně držitel nejvíce kanadských bodů z Klaša týmu. Co bys vůbec Klaša týmu zkázal do nového roku, nebo tak? Chtěl bych říčat ze spolu Klaša týmu všeckého nejlepšího i věla sukcesu v následnej činčí tego sezónu. Výborně. A nějaký vzkaz panouškům, nebo holkám, nějakým paninkám, panouškům, mámě, třeba babička. Jo, mimochodem tvojí mámě bych rád poděkoval za nejlepší komentář roku. Díky, Romy. Dnes se musím, je to super. A fakt je krásný. Jo? A panouškům si poděkovat, že ač jich nechodí tolik, jak bychom si přáli, tak jich je podle mě pořád jako nejvíce ve čtvrté a páté lize, možná i v ostatních ligách, to nevím, co se nimi nebyl, ale chodník jako dost a občas jsou i smíše, občas. Za to vám děkujeme a tím bychom to ukončili. No a teďka jak se to pivo, ne? To byl bavovka. Kaša týmu nejsou bavovky. No, nevycháš to tady za hlavně, to je na videu, bro, mám, že to víš. No jo. No, abych vám řekl pravdu, tak sami tady na mě trošku smutně kouká, ale ty chtěl, jak se o to pitko, že? Takže já udělám takový vánoční zázrak a pošlu jsem za vámi, okej? No nic, tak Grci neumí exovat, tak mě jsme asi poslali Bimbo. Tak čau. Čau. I na krásný rozhovor, moc mi to líbilo. Pekanec. Let's